Co o tom říci? Co říká kruté svědomí, ten přízrak na mé cestě? Chamberlain, Pharronida. Dovolte mi, abych si pro tuto chvíli říkal William Wilson. Čistý list, který mám před sebou, netřeba poskvrňovat mým pravým jménem. Přineslo mému rodu už příliš mnoho zášti a hrůzy a opovržení. Nerozvály snad rozkacené větry jeho hanebnou pověst do nejzaších koutů země? O nejzavrženější ze všech zavržených. Nejsi snad navždy mrtev pro tento svět, pro jeho pocty, pro jeho květy, pro jeho vznešené tužby a cíle? Nevisí snad navěky hustý, šerý, nekonečný mrak mezi tvými nadějemi a nebem tam nahoře? Ani kdybych mohl, nebudu dnes na tomto místě líčit nevýslovná muka a neodpustitelné zločiny svých nedávných let. V tomto údobí, v těch posledních letech, se má zvrhlost náhle prudce stupňovala a já si teď nepřeji nic jiného, než odhalit její příčinu. Lidé upadají mravně většinou pozvolna. Ze mne spadla veškerá ctnost naráz, jako plášť z ramenou. Ze zkaženosti celkem nezávažné povahy jsem skokem dospěl k zhýralosti nestoudnější, než jakou proslul Elagabalus. Poschovte mi, prosím. Vyslechněte, jaká náhoda, jaká ojedinělá událost přivodila tuto pohromu. Smrt se blíží a stín, který je její předzvěstí, měkce obestírá mou duši. Kráči chmurným údolím, prahnu po účasti. Řekl jsem bezmála útrpnosti svých bližních. Rád bych je přesvědčil, že jsem byl do jisté míry otrokem okolností, jež se vymykají vůli a vlivu člověka. Přál bych si, aby v příběhu, který tu dopodrobna vylíčím, nalezli pro mne v té pustině hříchu alespoň malou oázu sudby. Chtěl bych, aby připustili, a sotva mohou nepřipustit, že jakkoliv silná pokušení existovala přede mnou, ještě nikdy nikdo nemusel odolávat takovému pokušení, jakému jsem byl vystaven já. A nikdo tak jako já ještě žádnému pokušení nepodlehl. A je to snad proto, že nikdo jako já dosud netrpěl? Což pak jsem všechno neprožíval ve snu? A neumírám teď jako oběť hrůzy a záhady nejpřízračnější ze všech pozemských vidin? Pocházím z rodu, který byl odedávna prosulý svou představivostí a lehce vznětlivou povahou. A já jsem již v raném dětství dával neklamně najevo, že jsem tyto rodové rysy plně zdědil. S přibývajícími léty se projevovaly silněji a působily z mnoha důvodů vážné starosti mým přátelům a značné škody mně samotnému. Byl jsem čím dál svéhlavější. Liboval jsem si v nejbujnějších rozmarech, propadal jsem neskrotným náruživostem. Moji rodiče, nerozhodní, postižení podobnými vrozenými slabostmi jako já, se marně potýkali se špatnými sklony, jež se u mě prosazovaly. Několik chabých, pochybených pokusů o nápravu skončilo naprostým nezdarem z jejich strany. Za to já jsem triumfoval. Od té doby byl můj hlas v domě zákonem. Ve věku, kdy jen málo dětí bývá bez dozoru, jsem si mohl počínat, jak se mi zlíbilo, a stal jsem se téměř doslova pánem svých skutků. Mé nejstarší vzpomínky na život ve škole jsou spojeny s rozlehlou budovou v alžbětinském slohu v zamlžené anglické obci, kde bylo bezpočet obrovských sukovitých stromů
a kde všechny domy byly nesmírně staré. Toto starobylé, úctyhodné městečko bylo spíš jakýmsi přeludem a uklidňovalo duši. Ještě teď živě pociťuji osvěžující chlad jeho stinných alejí a vdechuji vůni nesčetných keřů a znovu s nepojmenovatelnou slastí naslouchám, jak temně duní kostelní zvon, který každou hodinu s prudkým a ponurým rachotem vpadne do tichého šerého přítmí, v němž ponořena spí zdobná gotická věž. Nic mi snad v této chvíli nemůže přinést větší potěšení, než si vybavovat vzpomínky na školu a na vše, co s ní souvisí. Budiš mi odpuštěno, že v bídě, do které jsem zabředl, ach, příliš skutečné, hledám úlevu jakkoliv chabou a dočasnou v hrstce nesourodých maličkostí. Jsou to všechno pouhé nicůtky a sami o sobě i směšné, ale v mých představách nabývají bezděky závažnosti ve spojení s dobou a prostředím, neboť tehdy a tam jsem poprvé postřehl temné výstrahy osudu, který na mne později tak těžce dolehl. Budu tedy vzpomínat. Dům, jak jsem již řekl, byl starý a nepravidelného tvaru. Měl rozsáhlý pozemek obehnaný vysokou bytelnou cihlovou zdí, pokrytou nahoře vrstvou malty se střepy skla. Tento žalářní val vymezoval hranice našeho světa. Za ty jsme směli nahlédnout jen třikrát do týdne. Každou sobotu odpoledne, kdy jsme pod dohledem dvou potučitelů mohli hromadně vycházet na krátké toulky po sousedních loukách a dvakrát během neděle, kdy nás opět tak sešikované odváděli na ranní a večerní bohoslužby do jediného místního kostela. Ředitel naší školy byl v tomto kostele zároveň pastorem. S jakým úžasem a zmatkem jsem ho sledoval z naší odlehlé lavice pod zadní klenbou kostela, když vznešeným volným krokem vystupoval na kazatelnu. Je to možné, aby tento pán s výrazem tak šlechetným a vlídným, s rouchem tak hladce, tak nábožně splývavým, s parukou tak nehybnou, mohutnou, tak pečlivě napudrovanou, byl týmž mužem, který ještě před chvílí s nevrlou tváří v omšelých šatech s rákoskou v ruce uplatňoval drakonické zákony svého ústavu? Ach, jaký paradox. Příliš nestvůrný, abychom do něho pronikli. V jednom výklenku důkladné zdi se chmurně tyčela ještě důkladnější brána. Byla snítovaná a pobitá železnými hřeby a nahoře se zubatily železné hroty. Jakou posvátnou hrůzu v našich hrudích probouzela. Otvírala se pouze za našich tří pravidelných odchodů a příchodů, o nich jsem se zmínil, ale v každém zaskřípění jejich těžkých stěžejí jsme tehdy tušili hluboké záhady, nalézali nepřeberně náměty k ponurým poznámkám nebo ještě ponurejším úvahám. Rozsáhlý areál měl nepravidelný půdorys s četnými postranními výběžky. Tři nebo čtyři největší z nich sloužily jako hřiště. Půda zde byla rovná, vysypaná jemným tvrdým štěrkem. Dobře si pamatuji, že nikde nebyly stromy, lavičky nebo něco podobného. Hřiště byla ovšem za budovou. V jejím průčelí byl francouzský parčík, osázený zimostrázem a jinými keři. Ale tímto posvátným prostorem jsme procházeli opravdu jen zřídka, pouze při prvním vstupu do školy a při posledním odchodu z ní, nebo před Vánocemi a letními prázdninami, kdy si pro nás přijel některý z rodičů či přátel a my jsme se s jásotem navraceli domů. Ale ten dům, jaké prapodivné stavení to bylo. Pro mne však se vším všudy zakletý zámek. Jeho klikatým chodbám, jeho nepochopitelně rozčleněným přístavkům a traktům v skutku nebylo konce. Sotva se dalo bezpečně určit, v kterém ze dvou jeho pater člověk právě je. Mohl si být jist, že v každé místnosti najde 3-4 schody vedoucí nahoru nebo dolů do dalšího pokoje.
Také příčné postranní chodbičky byly tak četné, nepřehledné a vzájemně se protínající, že naše nejurčitější představy o celé stavbě se příliš nelišily od našich představ o nekonečnosti. Během 5 let, která jsem tu strávil, se mi nikdy nepodařilo přesně stanovit, v které odlehlé části domu leží malá ložnice, kterou jsem sdílel s 18 až 20 jinými studenty. Učebna byla největší místností v domě. Nemohl jsem se ubránit představě, že také největší na světě. Byla velice dlouhá, úzká a tísnivě nízká s lomenými gotickými okny a dubovým stropem. V odlehlém, strašidelně působícím koutě byl čtyřhranný výklenek, hluboký asi 8 až 10 stop, kde měl náš ředitel, ctihodný pan doktor Brensby, po dobu vyučování svůj svatostánek. Byla to bytelná stavba s těžkými dveřmi, a než by je byl za nepřítomnosti principála kdokoliv z nás otevřel, raději by podstoupil muka pekelná. V dalších výklencích byly 2 podobné komůrky, které nebyly zdaleka v takové vážnosti, ale přesto nám naháněly hrůzu. Jedna sloužila jako katedra učiteli klasických předmětů, druhá učiteli angličtiny a matematiky. Po celé třídě bylo křížem krážem bez ladu a skladu nakupeno množství černých, starodávných, ošoupaných škamen, předspaných nepřebernými hromadami knih a tak zbrázděných iniciálami i celými jmény, groteskními kresbami a spoustou jiných řezeb, že na dobro ztratili i tu trošku původní formy, kterou se snad v dávné minulosti honosili. Ohromné vědro s vodou stálo v jednom rohu místnosti, hodiny obludných rozměrů v druhém. Za hradbou mohutných zdí této ctihodné koleje jsem strávil nikoli v nudě ani s odporem, dobu mezi 10. a 15. rokem svého života. Vnímavý mozek dítěte nepotřebuje události vnějšího světa, aby se zabavil či zaujal. A zdánlivě otravná jednotvárnost školy byla nabita silnějšími vzruchy, než jaké mé zralější jinožství nacházelo v přepichu nebo můj mužský věk v zločinu. Přesto se musím domnívat, že můj raný duševní vývoj probíhal dost neobvykle, že v něm bylo i cosi bizarního. Valná většina lidí si z událostí útlého věku nezachová do doby dospělosti nějaký určitý dojem. Ze všeho zbude šedivý stín, chatrná, nesouvislá vzpomínka, nejasné vybavování sporých radostí a fantasmagorických útrap. U mne je to jiné. Nepochybně jsem v dětství prožíval s intenzitou muže to, co teď nalézám vryto do paměti rýhami tak živými, tak hlubokými, tak trvalými, jakými jsou vyraženy nápisy na kartaginských mincích. A přece ve skutečnosti nazírané očima světa, toho bylo pramálo k zapamatování. Ráno budíček, večer nás honili do postele, dření lekcí, zkoušení, pravidelná volná odpoledne, procházky, hřiště a jeho šarvátky, hry a pletichy, to všechno. Jakási dávno zapomenutá duševní magie přetvořila v blouznivá rozjitření, v svět překypující děním, ve vesmír pestrých dojmů, vzrušivých zážitků podněcujících srdce i ducha. Oh, le bon temps, que c'est si que de faire. Má horlivost, nadšení a panovačnost mi vpravdě zajistili už velmi záhy významné postavení mezi spolužáky. A pozvolna, ale docela přirozeně jsem získával převahu nade všemi, kteří nebyli o mnoho starší než já. Nade všemi, kromě jednoho. Tou výjimkou byl žák, který, třeba že jsme nebyli příbuzní, měl stejné křestní jméno i příjmení jako já. Okolnost, která vlastně není nijak pozoruhodná, neboť přes můj urozený původ bylo mé jméno z nejběžnějších a už od nepaměti bývalo, zřejmě zpráva daného zvykem, společným majetkem nízkých vrstev. Proto jsem si v tomto vyprávění dal jméno William Wilson. Smyšlené jméno, které se příliš neliší od mého pravého. Můj jmenovec, jediný z těch, kteří podle studentské hantýrky patřili do naší party, si troufal soupeřit se mnou ve studiích, ve sportu i rvačkách na hřišti. Odmítal slepě uvěřit tomu, co jsem tvrdil, podřizovat se mé vůli, odvážil se dokonce všemožně zasahovat do mých despotických rozkazů. Je-li na zemi nějaká svrchovaná a neomezená krutovláda, pak je to krutovláda chlapecké tyranské povahy nad méně ráznými kamarády.
Vilsnův odpor mě uváděl do značných rozpaků. O to trapnějších, že jsem při vší nadutosti, s jakou jsem před ostatními odbýval jeho domělé nároky, v skrytu duše cítil, že se ho bojím. A v okolnosti, že se mnou ve všem tak snadno udržuje krok, jsem chtě nechtě spatřoval důkaz jeho skutečné převahy. Musel jsem se neustále štvát, aby mě nepředstihl. A přece tuto převahu, nebo jen vyrovnanost sil, nepozoroval vlastně nikdo mimo mě. Naši druhové v jakési nevysvětlitelné zaslepenosti zřejmě nic takového ani netušili. Jeho soutěživost, jeho vzdor a zvláště jeho nepřístojné a umíněné zásahy do mých plánů nebyly míněny popravdě útočně, byly spíš povahy soukromé. Připadalo mi, že mu schází jak ctižádost, tak náruživý elán, které mě poháněly a umožňovaly mi vynikat. Možná, že ho v jeho rivalitě popouzela jenom jakási rozmarná chuť oponovat mi, ohromovat nebo zahanbovat mne. Ačkoliv jsem občas s pocitem údivu, pokoření i vzteku musel postřehnout, že v jeho jízlivých narážkách či nesouhlasu je i dávka velice nevhodné a krajně nevítané příchylnosti. Pohnutkou k tomuto podivnému chování nemohlo být podle mých představ nic jiného než bezmezná domýšlivost, tvářící se nestoudně jako zastánlivá ochrana a přízeň. Snad tento rys Vilsnova chování, jakož i schoda našich jmen, a k tomu i náhoda, že jsme na školu vstoupili týžden, dali vzniknout mezi žáky vyšších ročníků domněnce, že jsme bratři. Starší chlapci se obvykle nezajímají tak zevrubně o své mladší druhy. Již jsem řekl, anebo jsem měl říci, že Vilsn nebyl ani vzdáleně zpřízněn s mou rodinou. Kdybychom však opravdu byli bratři, byli bychom nepochybně dvojčata. Neboť jak jsem se po svém odchodu z ústavu doktora Bransbyho náhodou dověděl, narodil se můj jmenovec 19. ledna roku 1813, což je shoda dosti nápadná, protože toho dne jsem se narodil i já. Snad se to může zdát podivné, ale přes trvalé napětí, jež ve mně Vilsn svým věčným soupeřením a nesnesitelným oponováním vyvolával, nedovedl jsem ho poctivě nenávidět. Téměř denně jsme spolu měli nějaký spor, v němž mi sice veřejně přiznával palmu vítězství, ale vždycky to zaonačil tak, abych měl pocit, že vlastně patří jemu. A přece jsme spolu díky mé hrdosti a jeho opravdové důstojnosti nikdy nepřestávali mluvit. A v mnoha ohledech byly si naše povahy dokonce tak blízké, že ve mně probouzely pocity, jimž snad jen naše vzájemné postavení nedovolilo zrát v přátelství. Je mi vskutku zatěžko blíže určit nebo jen vylíčit mé pravé city vůči němu. Byla to pestrá, různorodá směsice pocitů, trocha popudlivé nevraživosti, která nepřekročila míru nenávisti, něco obdivu, víc úcty, hodně bázně a hora trýznivé zvědavosti. Pro moralisty ještě musím dodat, že Vilsn a já jsme byli nerozluční kamarádi. Z tohoto nepřirozeného vztahu mezi námi dvěma nepochybně vyplývalo, že všechny mé výpady proti němu, a bylo jich mnoho, ať už otevřených, anebo zastřených, vyústěvaly spíš v proud posměšků a neomaleností, jež zraňovaly, i když se tvářily jako nevinné škádlení, než nějaké vážné, zapřísáhlé nepřátelství. Mé nápady v tomto směru, ač jsem je sebedůmyslněji propracovával, nebývaly vždy stejně zdařilé, neboť můj jmenovec byl obdařen onou nenápadnou tichou sebekázní, která jakkoliv se dovede radovat z břitkosti vlastních žertů, nemá sama žádné slabiny a naprosto vylučuje posměch na svůj účet. Objevil jsem u něho vlastně jen jedno zranitelné místečko. A protože to byla zvláštnost podmíněna patrně konstituční vadou, byl by jiný méně bezradný protivník, než jsem byl já respektoval. Můj sok měl zřejmě neduživý hrtan či hlasivky, takže nikdy nedokázal mluvit hlasitěji než tichým, nezvučným šepotem. Tohoto nedostatku jsem nikdy neopomenul, jak jen to bylo možné využít ve svůj pochybný prospěch. Vilsn mi odplácel nejrůznějším způsobem. A obzvlášť jeden druh jeho žertování mě až nepříčetně popouzel. Jak se vůbec mohl dovtípit, že mě taková malichernost může zlobit, to mi zůstane navždy utajeno. Jakmile to však postřehl, napořád mě tím dráždil. Odvždycky se mi protivilo moje neurozené příjmení,
i moje obyčejné, neli plebejské křestní jméno. Zvuk těch dvou jmen mi drásal uši. A když v den mého příchodu přibyl do koleje další William Wilson, zazlíval jsem mu, že se tak jmenuje. A dvojnásob se mi to jméno hnusilo, protože je nosil cizí člověk, kvůli kterému je budu teď slýchat dvakrát tak často, který mi bude ustavičně na očích a jeho záležitosti, jak už to v běžné školní praxi bývá, budou následkem té ohavné schody nevyhnutelně a často zaměňovány s mými. Takto podnícená rozladěnost sílila, kdykoliv se objevila sebemenší známka duševní nebo fyzické podobnosti mezi mnou a mým sokem. Tehdy jsem ještě netušil, že jsme navlas stejně staří. Ale neuniklo mi, že jsme stejně velcí a všiml jsem si, že jsme si dokonce jedinečně podobní celkovým vzezřením i rysy ve tváři. Také mne dopalovaly pověsti o našem příbuzenství, které kolovaly ve vyšších třídách. Zkrátka nic mě nemohlo silněji pobouřit, i když jsem to úzkostlivě tajil. Nic, než jakákoliv narážka na podobnost našich povah, zevnějšku či na náš vzájemný vztah. Ale popravdě jsem se nemusel ani trochu obávat. Jedině snad řečí o našem příbuzenství a pak Wilsona samého, že je tato podobnost někým přetřásána nebo že ji naši spolužáci vůbec spozorovali. Že ji v celém jejím rozsahu a právě tak pozorně zaznamenal on, bylo zřejmé, ale že si v této okolnosti nalezl tak bohatý zdroj špičkování, mohu přičíst, jak už jsem dříve pravil, jedině jeho mimořádně bystrému postřehu. Umanul si, že mne bude jak v řeči, tak v jednání dokonale napodobovat a svou úlohu hrál znamenitě. Přizpůsobit se mi v oblékání bylo velmi snadné. Mou chůzi i celkové vystupování si osvojil bez nesnází. Přes jeho vrozený neduch mu neunikl dokonce ani můj hlas. O mé zvučnější tóny se ovšem nepokoušel. Za to intonace byla totožná a jeho podivný šepot se stal věrnou ozvěnou mého hlasu. Nemíním zde líčit, jak krutě mě toto skvělé spodobňování, sotva bych je mohl nazvat karikaturou, trýznilo. Utěšovalo mne pouze vědomí, že zřejmě jen já tu hru pozoruji a že nemusím snášet potutelné a podivně jízlivé úsměvy od nikoho jiného než od svého jmenovce. Spokojen patrným účinkem, který ve mně zamýšlel vyvolat, jako by se tajně pochechtával ráně, již mi zasadil a naprosto nestál, jak bylo pro něho příznačné, o veřejné uznání, jehož by svými vtipnými výkony tak snadno dosáhl. Proč naši spolužáci nevytušili jeho záměry, nepostřehli jejich provedení a neúčastnili se jeho pošklepků, zůstalo pro mne po mnoho tísnivých měsíců nevysvětlitelnou záhadou. Možná, že své nápodoby učinil méně nápadné tím, že je rozvíjel pozvolna, a nebo ještě spíš jsem vděčil za své bezpečí virtuóznímu počínání napodobitele, který podobně jako kopista obrazů opovrhl vnější formu předlohy, jediné, co neznalec na obraze rozpozná, a zprostředkoval dokonale ducha originálu k mému soukromému posouzení i vzteku. Již nejednou jsem se zmínil o jeho protektorském chování vůči mně a o jeho ustavičném dotěrném vměšování se do mých záměrů. Tyto zásahy mívaly často nepříjemnou podobu rady. Rady nikoli otevřeně vyslovené, ale jen naznačené nebo napovězené. Přijímal jsem je s odporem, který sílil, čím jsem byl starší. A přece musím dnes po tak dlouhé době upřímně a poprávu přiznat, že si nevzpomínám na jediný případ, kdyby mi můj sok doporučil něco neuváženého, nějakou střeštěnost tak přiměřenou jeho nedospělosti a zdánlivé neskušenosti, že aspoň jeho mravní smysl, nel jeho širší vlohy a praktické znalosti, byl mnohem pronikavější než můj. A že bych byl dnes lepší a tím i šťastnější člověk, kdybych nebyl tak často odmítal rady sdělované mi tím významným šepotem, který jsem tak ze srdce nenáviděl a jímž jsem tak zarputile opovrhoval. A tak jsem se čím dál víc vzpouzel jeho dotěrnému dohledu a den co den jsem otevřeněji dával najevo, jak se mi protiví jeho, podle mého mínění, nesnesitelná nadutost. Řekl jsem, že v prvních letech našeho studentského soužití by byly moje city k němu snadno uzrály v přátelství, ale v posledních měsících mého pobytu v koleji, kdy se jeho dotěrnost v běžném denním styku očividně mírnila,
se můj vztah k němu bezmála stejnou měrou měnil v nepochybnou nenávist. Při jedné příležitosti to patrně spozoroval a od té chvíle se mi vyhýbal nebo předstíral, že se mi vyhýbá. Přibližně ve stejné době, pokud si pamatuji, ztratil při jednom prudkém střetnutí svou obvyklou rozvahu a začal mluvit a jednat s otevřeností poněkud cizí jeho povaze. A tu jsem v jeho přízvuku a v jeho postoji i v celkovém výrazu objevil, aspoň se mi zdálo, že jsem objevil, cosi, co mne zprvu vylekalo a později hluboce zaujalo, co mi oživilo matné vidiny mého nejútlejšího dětství, divoké, zmatené, překotné vzpomínky na dobu, kdy se paměť sama ještě ani nezrodila. Nemohu lépe vystihnout vzrušení, jež mě zaplavilo, než přiznáním, že jsem ze sebe jen stěží se třásl dojem, jako bych se zbytostí stojící přede mnou znal už dávno předtím v údobí nekonečně vzdálené minulosti. Tato iluze se však dávno rozplynula právě tak rychle, jak se zjevila, a zmiňuji se o ní jen proto, abych určil den poslední rozmluvy se svým jedinečným jmenovcem. Rozlehlá stará budova s mnoha postranními trakty měla několik velkých místností, jež spolu souvisely a v nichž spal větší počet studentů. Byla tam ale i spousta všelijakých zákoutí, výklenků a přístavků, což u budovy tak hudlařsky postavené bylo nevyhnutelné. A ty doktor Bransby, veden svým obchodním důvtipem, zařídil také jako ložnice. Byly to pouhé komůrky, ale jeden člověk se tam vešel. A jednu z těchto kobek obýval Wilson. Když jsem v noci bezprostředně po zmíněném střetnutí, dokončoval jsem tehdy již svůj pátý rok na škole, zjistil, že všichni tvrdě spí, vstal jsem z lůžka a s lampou v ruce jsem se kradl bludištěm úzkých chodeb do ložnice svého soka. Už dlouho jsem se chystal vyvést mu jeden z těch zlomyslných žertíků, s nimiž jsem až dosud znovu a znovu stroskotával. Umínil jsem si, že tentokrát svůj záměr stůj co stůj uskutečním a dám svému protivníkovi plně pocítit všechnu zášť již planu. Když jsem došel k jeho pokojíku, neslyšně jsem vstoupil. Zastíněnou lampu jsem nechal před dveřmi. Pokročil jsem blíž a naslouchal jeho klidnému oddychování. Když jsem si ověřil, že spí, vrátil jsem se pro světlo a s ním jsem se znovu přiblížil k jeho lůžku. Pomalu a tiše, jak jsem si to předem promyslel, jsem odhrnul závěs kolem postele a světelné paprsky jasně ozářily spáče. V témž okamžiku spočinuli i mé oči na jeho tváři. Zahleděl jsem se na ni a mým tělem projel v zápětí ochromující, zmrazující pocit. Prsa se mi sevřela. Celého mne posedla bezdůvodná a přitom nesnesitelná hrůza. Hlapaje podechu přisunul jsem lampu ještě blíž k jeho obličeji. Jsou tyto rysy před mýma očima opravdu Wilsonovi? Ano, jsou. To jsem viděl. Ale jako v záchvatu zimnice jsem se zachvíl představou, že nepatří Wilsonovi. Co se to s nimi přihodilo, že mě takhle mátli? Zíral jsem na ně, zatímco mi mozek vířil bezpočet nesouvislých myšlenek. Ne, takhle přeci nevypadá, když je vzhůru. Totéž jméno, tatáž tvář, rysy, týžden příchodu do koleje. A pak to umíněné, nesmyslné napodobování mé chůze, mého hlasu, mých zvyků a způsobů, je skutečně v mezích lidských možností, aby to, co teď vidím, byl jen a jen výsledek tohoto denodenního sarkastického napodobování. Otřesený a zděšený jsem zhasl lampu a po špičkách se vytratil z pokojíku. Poté jsem bez meškání opustil prostory staré koleje, abych do nich už víckrát nevstoupil.
Po několika měsících, které jsem strávil doma v naprosté nečinnosti, ocitl jsem se na škole v Eatonu. To krátké mezidobí stačilo oslabit mé vzpomínky na události u doktora Bransbyho, anebo aspoň podstatně změnit povahu pocitů, s nimiž jsem na ně vzpomínal. Pravda, tragika z dramatu vyvanula. Mohl jsem teď bez zábran pochybovat o spolehlivosti svých smyslů a zřídka, kdy jsem si ony zkušenosti připomínal jinak, než s podivem nad nekonečnou lidskou lehkověrností a s úsměvem nad bujnou představivostí, již jsem podědil. A způsob života, jaký jsem vedl v Eatonu, mohl sotva tuto skepsi zaplašit. Vír nerozvážných bláznivin, do něhož jsem se tak chvatně a tak slepě vrhl, smyl z minulých časů vše, kromě pěny na povrchu, pohltil rázem všechny hlubší, vážnější dojmy a z mé dřívější existence zanechal v paměti jen samé plytkosti. Ale nechce se mi tu široce rozvádět příběhy mé ničemné rozmařilosti, rozmařilosti, jež se vysmívala zákonům a unikala bdělým řádům učiliště. 3 léta plná pošetilostí utekla bez užitku, zakořenila ve mně sklony k neřesti a do značné míry dala zbytnět mému tělu. Jednou, po týdnu bezduché zábavy, jsem k sobě pozval malou společnost nejzíralejších studentů k tajné pitce. Sešli jsme se pozdě v noci, neboť náš flám se měl jako obvykle protáhnout až do rána. Víno teklo proudem a nechyběly ani jiné a snad i nebezpečnější svody. A tak se na východě již matně šeřilo, když naše nespoutané hýření vrcholilo. Šíleně rozjařený kartami a alkoholem, právě jsem se chystal pronést jakýsi obzvlášť peprný přípitek, když moji pozornost náhle upoutalo prudké otevření dveří a naléhavý hlas sluhy za nimi. Říkal, že v hale je nějaký člověk, který má zřejmě velice naspěch a chce se mnou neodkladně mluvit. Toto nečekané vyrušení mne v mém zítřelém opilství spíš potěšilo, než překvapilo. Vyvrávoral jsem z místnosti a několika rychlými kroky jsem dorazil do vestibulu. V tomto nízkém a těsném prostoru nevisela žádná lampa a jediné světlo, které teď rozptylovalo naprostou tmu, byl bledý rozbřesk, matně prosvítající lunetovým okénkem. Sotva jsem stanul na prahu, rozpoznal jsem postavu mladíka asi mé výšky v bílém kašmírovém raním obleku, střiženém podle poslední módy, jaký jsem měl v té chvíli na sobě i já. To jsem v chabém světle stačil postřehnout, ale rysy jeho tváře jsem nerozeznal. Jakmile jsem postoupil dál, chvatně se ke mně přiblížil, s nedutklivým gestem mě uchopil za paži a zašeptal mi do ucha. William Wilsone. I hned jsem dokonale vystřízlivěl. V chování neznámého i v posunku jeho zdviženého chvějícího se ukazováku, jaký varovně držel mezi světlem a mýma očima, bylo něco, co mne naplnilo nevýslovným úžasem. Ale to mnou tak hluboce neotřáslo. Byla to váha temné výstrahy obsažená v těch dvou slovech pronesených příznačným tichým sykavým hlasem. A především to byl tembr, tón na těch několika prostých, povědomých a přece zašeptaných hlásek, jež ke mně dolehly s přívalem vzpomínek na zašlé dny a zasáhly mé nitro jako elektrický proud. Než jsem se vzpamatoval, byl neznámý pryč. Třeba že tato příhoda živě zapůsobila na mou vyšinutou obraznost, zanechala dojem právě tak živý jako prchavý. Pravda, po několik týdnů jsem po neznámém usilovně pátral, anebo se hroužil do morbidních úvah. Nicméně jsem si nijak nezastíral, že znám totožnost toho záhadného člověka, který se tak vytrvale plete do mých záležitostí a obtěžuje mě svými vtíravými radami. Ale kdo? Co to je zač, ten Wilson? Odkud přišel? A jaké má cíle? Na žádnou z těchto otázek jsem nenacházel odpověď. Pouze jsem si ověřil, že kvůli jakési náhlé nehodě v rodině musel opustit ústav doktora Bransbyho,
odpoledne téhož dne, kdy jsem já z něho uprchl. Ale zanedlouho jsem přestal o této epizodě přemítat, neboť jsem celou svou pozornost plně zaměřil k zamýšlenému odjezdu do Oxfordu. Tam jsem také záhy odjel díky rozhazovačné ješitnosti mých rodičů, kteří mi poskytli veškerou výbavu i roční apanáž, umožňující mi využívat dosytosti přepichu, v němž si mé srdce tak hovělo, a soupeřit v marnotratnosti s nejpyšnějšími dědici nejbohatších panství v celé Británii. Má vrozená náruživost, podněcovaná těmito prostředky, propukla dvojnásobnou silou a ve své posedlosti po pustých zábavách jsem odvrhl i základní pravidla slušnosti. Ale mělo by pramalý smysl zabývat se podrobněji mými výstřednostmi. Stačí snad říct si, že ve vyhazování peněz jsem přeherodoval samotného Heroda a že jsem osobně zavedl četné skandální novinky, jež podstatně obohatili široký repertoár výtržností, tehdy běžně pořádaných na nejskaženější evropské univerzitě. Sotva mi však uvěříte, jak hluboce jsem i zde klesl pod úroveň gentlemanské cti. Seznámil jsem se s profesionálními karbaníky a když jsem si dokonale osvojil toto nejpodlejší řemeslo, praktikoval jsem je běžně na úkor lehkověrnějších kamarádů z koleje, jen abych si rozmnožil svůj beztak ohromný příjem. Ano, říkám pravdu. A právě obludnost této urážky všeho mužného a čestného byla nepochybně hlavní, ne-li jedinou příčinou beztrestnosti mého počínání. Vždyť i ti nejzíralejší z mých druhů by spíš pochybovali o neklamném svědectví svých smyslů, než by z něčeho takového podezřívali toho veselého, přímého, štědrého Williama Wilsona, toho velkorysého, nejšlechetnějšího ze všech nezávislých studentů v Oxfordu. Jehož hanebné kousky, jak říkali jeho příznivci, jsou jen výstřelky mládí a neskrotné fantazie. Jeho přehmaty jen originálními rozmary, jeho nestoudné podlosti jsou nenucené, neodolatelné výboje. Provozoval jsem s úspěchem tyto nekalosti již 2 roky, když na univerzitu vstoupil mladý, nedávno povýšený šlechtic Glendinning, který, jak se proslýchalo, byl bohatý jako Herodes Atticus a právě tak snadno jako on se prý domohl svého majetku. Brzy jsem zjistil, že nevyniká inteligencí a vybral jsem si ho pochopitelně jako vhodný terč své zručnosti. Často jsem ho vyzýval ke hře a podle vzoru řemeslných hráčů jsem ho zprvu nechal vyhrávat značné částky, abych ho pak tím bezpečněji vtáhl do svých sítí. Když konečně můj plán uzrál, setkal jsem se s ním, najisto jsem předpokládal, že to bude schůzka poslední a rozhodující, v kolejním bytě jiného studenta, pana Princetona, který se s námi oběma znal stejně důvěrně, který však, budiž k jeho cti řečeno, neměl o mých záměrech sebemenší tušení. Abych je lépe zamaskoval, sezval jsem ještě dalších 8 až 10 kolegů a velice jsem si dal záležet na tom, aby se karty začaly hrát jakoby náhodou a aby ke hře dala poput sama vyhlédnutá oběť, můj Hale. K této hanebné historce bych jen stručně dodal, že jsem nevynechal jediný z podlých triků, jež jsou při podobných příležitostech tak běžné, že je až ku podivu, jak se může najít nějaký tupec, který jim naletí. Protahovali jsme večírek dlouho do noci, až se mi posléze podařilo takticky přimět Glendinninga k partii, v níž byl mým jediným protihráčem. Nadto se hrála má oblíbená hra, écarté. Ostatní členové společnosti, zaujati naší hazardní hrou, nechali svých karet a obklopili nás jako diváci. Glendinning, který si už z večera záludně mnou povzbuzován notně nahýbal, míchal teď, rozdával a hrál tak roztržitě, že jsem jeho nervový stav nemohl přičítat výlučně opilosti. Zanedlouho mi byl dlužen značný obnos. Pak se dlouze napil portského a udělal přesně to, co jsem chladně předvídal. Navrhl, abychom zdvojnásobili už bez tak přemrštěné sázky. S dobře předstíranou neochotou jsem nakonec svolil. Ne ovšem dřív, dokud jsem ho několikrým odmítnutím nevydráždil k zlostné poznámce, která mi dovolila dát souhlasu nádech dotčené pýchy. Výsledek jasně potvrdil, jak dokonale vězela kořist v mých nástrahách. Za necelou hodinku se jeho dluh zčtyřnásobil. Už chvíli ztrácela jeho tvář zarudlou barvu, již do ní vehnalo víno,
ale nyní jsem s úžasem spozoroval, že zbledla přímo strašidelně. Říkám, s úžasem. Glendinning mi byl na mé všetečné dotazy líčen jako nesmírný boháč. A částky, které až dosud prohrál, i když byly ohromné, nemohly ho podle mého mínění vážně znepokojit, natož aby ho takhle vyšinuli. Nejpravděpodobněji se mi zdálo, že ho zmohlo právě vypité víno. A už jsem se chystal spíš proto, abych si v očích svých druhů udržel dobrou pověst, než z pohnutek méně sobeckých, trvat rozhodně na přerušení hry. Když jsem z několika poznámek kolem stojících a z Glendinningova zoufalého výkřiku vyrozuměl, že jsem toho člověka přivedl na mizinu. A to za okolností, které mu získaly obecnou účast a byly by ho chránili před úklady třeba i ďábla. Těžko říci, jak jsem se v té chvíli měl zachovat. Žalostný stav mé oběti vzbudil ve všech skličující rozpaky a na několik okamžiků zavládlo hluboké ticho, v němž jsem bez děky cítil, jak mne pálí tváře pod mnoha zžíravými pohledy výčitek a opovržení, jež na mě upírali méně otrlí kolegové. A neváhám dokonce přiznat, že nesnesitelnou tíhu úzkosti snělo z mé hrudi na krátký okamžik náhlé podivné vyrušení. Široké, těžké dvoukřídlové dveře pokoje se z nadání do kořán rozletily a mocný, prudký náraz jakoby kouzlem pozásínal všechny svíce v místnosti. V jejich skomírajícím plápolu jsme stačili zahlédnout, jak dovnitř vstoupil neznámý člověk, asi stejně vysoký jako já, těsně zahalený v plášť. Poté však nastala úplná tma a my jsme mohli jen tušit, že stojí v našem kruhu. Dřív, než se kdokoliv z nás mohl vzpamatovat z krajního úžasu nad touto neomaleností, uslyšeli jsme vetřelcův hlas. Pánové, neomlouvám se za své chování, protože plním jen svou povinnost, když si takto počínám. Nejste zřejmě poučeni o pravé povaze muže, který dnes v noci vyhrál v Ekarté veliký obnos na lordu Glendinningovi. Poskytnu vám proto rychlý a zaručený návod, jak získat toto nezbytné poučení. Prohlédněte si prosím, kdykoliv se vám bude hodit, podšívku manžety jeho levého rukávu a několik balíčků, které najdete v poněkud objemnějších kapsách jeho vyšívaného županu. Když mluvil, bylo takové ticho, že by bylo slyšet špendlík upadnout na podlahu. Sotva domluvil, zmizel. Odešel právě tak rázně, jako přišel. Dokáže vůbec vylíčit své pocity. Musím snad říkat, že jsem prožíval všechny hrůzy zatracenců. Měl jsem věru příliš málo času k úvahám. Okamžitě mě popadlo snad 10 rukou a v zápětí byly znovu rozsvíceny svíce. Pak mě prohledali. V podšívce rukávu našli všechny karty vyšších hodnot důležité pro Ekarté a v kapsách županu několik balíčků kompletních her, jež byly k nerozeznání od těch, s nimi jsme hráli své partie. Až na to, že moje byly poznamenané. Odborně se jim říká Ahondy. A to tak, že nejvyšší karty byly mírně vypouklé na úzkých stranách, kdežto nízké na širších. Pak ovšem podváděný důvěřivec, který snímá, jak se to dělává po délce karet, přihraje svému protivníkovi pokaždé vysokou kartu, kdežto falešný hráč, snímající po šířce, neobrátí své oběti pochopitelně nikdy nic, co by ve hře mohlo něco znamenat. Sebevětší výbuch hněvu nad tímto odhalením by se mne nedotkl tolik jako mlčenlivé opovržení a sarkastický odstup, s nimiž bylo přijato. Pane Vilsne, řekl náš hostitel a schýbl se, aby zvedl přepichový plášť z vzácných kožešin, který ležel u jeho nohou. Pane Vilsne, toto je váš majetek. Bylo chladno, když jsem odcházel ze svého pokoje. Přehodil jsem si přes župan plášť, který jsem pak odložil. Předpokládám, že by bylo zbytečné hledat i zde.
Měřil si s trpkým úsměvem záhyby kožichu. Nějaký další důkaz vaší dovednosti. Shledali jsme jich věru dost. Uznáte, doufám, že vám nezbývá, než opustit Oxford. Než opustit v každém případě můj byt. Byl jsem tak bezmezně ponížen, pokořen, že bych se byl těmto zžíravým slovům vzepřel patrně násilím, kdyby veškerou mou pozornost nezaujal v tu chvíli podivně zarážející fakt. Plášť, který jsem tehdy nosil, byl z neobyčejně vzácné kožešiny. Jak vzácné a jak závratně drahé si ani netroufám říci. Také jeho střih byl podle mého fantastického návrhu, neboť v těchto triviálnostech jsem byl pošetile přímo hejskovsky vybíravý. A proto, když mi pan Princeton podával plášť, který zvedl z podlahy poblíž dvoukřídlových dveří, s úžasem, ba bezmála s hrůzou jsem si uvědomil, že mi můj vlastní plášť už visí přes ruku, jak jsem si jej přes ně zřejmě nevědomky přehodil. A že ten, který je mi nabízen, je do nejmenších podrobností jeho přesným duplikátem. Záhadný muž, který mě tak drtivě odhalil, měl na sobě, jak jsem si uvědomil, plášť. A mimo mne jej z celé společnosti neměl už nikdo. S poslední špetkou ducha přítomnosti jsem přijal plášť, který mi Princeton podával a nenápadně jej položil přes svůj. S výrazem nasupeného vzdoru jsem opustil byt a hned ráno, ještě před úsvitem, jsem se chvatně vydal na cestu z Oxfordu na pevninu, doprovázen mukami hrůzy a hanby. Prchal jsem marně. Můj nelítostný osud mě jakoby v zaníceném opojení pronásledoval. A přitom se jeho záhadná moc, jak se brzo ukázalo, teprve začínala projevovat. Sotva jsem vkročil do Paříže. Shledal jsem se s čerstvým důkazem neblahého Wilsonova zájmu o mé záležitosti. Léta plynula, já jsem ale nepoznal chvíle oddechu. S jakou nevkusnou a zároveň až úděsnou vlezlostí mi ten darebák v Římě zhatil mé velkorysé záměry. A právě tak ve Vídni, v Berlíně a v Moskvě. Kde všude jsem neměl důvod ho trpce proklínat. Před jeho nezbadatelnou tyranií jsem nakonec zděšeně prchal jako před morem a do všech koutů země jsem prchal marně. A znovu jsem si potají v niterných samomluvách kladl otázky. Kdo je to? Odkud přišel, co zamýšlí, než odpovědi jsem nenacházel. A pak jsem dopodrobna pečlivě zkoumal postupy, formy a příznačné rysy jeho nestoudného dozírání. Ale ani tady jsem neuspěl. Bylo toho pramálo, oč jsem se mohl opřít. Neuniklo mi ovšem, že kdykoliv mi v poslední době skřížil cestu a těch případů stále přibývalo, učinil tak vždycky jen proto, aby zmařil takové záměry a zabránil takovým skutkům, které, kdybych je byl dokončil, by napáchali mnoho zla a bolesti. Je to věro ubohé ospravedlnění autority, které se uzurpátorsky zmocnil, ubohé odškodnění za přirozené právo na svobodnou vůli, jež mi tak urputně, tak potupně upíral. A pochopitelně jsem si všiml i toho, že můj trýznitel kdykoliv násilně zasahoval do mých zájmů, nastrojil všechno vždycky tak, abych ani na vteřinku nespatřil jeho tvář. Třeba že z jakéhosi osobitého rozmaru, tak úzkostlivě a s takovou dovedností, přímo zázračnou, napodoboval můj oděv. Ať už byl Wilson kdokoliv. Toto byla falešná póza, nebo pošetilost.
Jak se mohl třeba jen na okamžik domnívat, že bych v muži, který mě varoval v Eatonu, zničil mi mou čest v Oxfordu, zmařil mé ambice v Římě, překazil mou pomstu v Paříži, vášnivou lásku v Neapoli, obvinil mě neprávem z lakoty v Egyptě, že bych v tomto svém úhlavním nepříteli a démonickém rádci nepoznal Williama Wilsona, svého spolužáka, jmenovce, společníka, soka, nenáviděného a obávaného soka z koleje doktora Bransbyho. Bláhovost! Ale přistupme již rychle k poslední osudové scéně dramatu. Až dosud jsem se trpně podvoloval této despotické nadvládě. Nábožná úcta, s jakou jsem bezděčně vzhlížel k Wilsonově mravní povznešenosti, důstojné rozvaze, zřejmé všudy přítomnosti a všemohoucnosti, spolu s pocity hrůzy, jimiž mne naplňovaly jiné povahové rysy i jeho troufalé přetvářky, ve mně až dosud probouzeli představu vlastní nemohoucnosti a bezmocnosti a vnukali mi, abych se bezvýhradně, i když s trpkou nechutí, podroboval jeho nesmlouvavé vůli. Avšak v poslední době jsem zcela propadl vínu a jeho obluzující vliv na mé zděděné sklony způsobil, že jsem snášel čím dál netrpělivěji dozor nad svým životem. Začal jsem reptat, váhat, vzdorovat. A snad to nebyla jenom iluze. Snad jsem si jenom nenamlouval, že jak sílí má vůle, slábne stejnou měrou moc mého mučitele. Buď jak buď, pociťoval jsem poznenáhlu příliv povzbudivé naděje a posléze ve mně tajně uzrálo pevné a zoufalé odhodlání nepodlehnout už nikdy té zotročující moci. Jednou v Římě jsem se v době karnevalu účastnil maškarního plesu v paláci neapolského vévody di Broglia. Dopřával jsem si vína ještě hojněji než jindy a dusné ovzduší přeplněných sálů mne nesnesitelně rozněcovalo. K mé popuzené náladě přispělo nemalou měrou i to, že jsem si musel svízelně razit cestu spletí hustého zástupu. Hledal jsem totiž dychtivě, netřeba říkat z jaké nízké pohnutky, mladou, veselou, krásnou choť stařičkého a dětinského di Broglia. S bezostyšnou důvěrností mi předtím vzkázala, do jakého kostýmu bude přestrojena, a jakmile jsem nyní zahlédl její postavu, nedočkavě jsem se k ní začal prodírat. V tom okamžiku jsem ucítil lehký dotyk ruky na rameni. Williame Wilsone. Rozběsněn nepříčetným vztekem otočil jsem se bleskurychle k rušiteli a zuřivě jsem ho popadl za límec. Byl oblečen, jak jsem očekával, do kostýmu, který se ve všem shodoval s mým. Měl na sobě španělský plášť z modrého sametu, obepnutý karmínovým pásem, v němž vězel rapír. Černá, hedvábná škrabožka zcela zakrývala tvář. Sýpal jsem zlostí. A každá hláska, kterou jsem ze sebe vyrazil, jako by mě ještě víc rozběsňovala. Darebáku, komediante ty, ty ničemný loci, já ti nedovolím, abys mě uštval k smrti. Pojď se mnou, nebo tě na místě probodnu. A již jsem si klestil cestu z plesové síně do malé přilehlé komnatky a vlekl ho neúprosně za sebou. Jakmile jsme osaměli, vztekle jsem ho od sebe odstrčil, až zavrávoral ke zdi. Zaklel jsem a přirazil dveře. Pak jsem ho vyzval, aby tasil. Zaváhal, ale jen na vteřinku. Pak s mírným povzdechem mlčky vytasil zbraň a přichystal se k obraně. Souboj byl věru krátký. Byl jsem posedlý, šíleně vzrušený, i v jediné paži jsem cítil nezdolnou moc zástupu. Hrubou silou jsem ho v několika okamžicích zatlačil k ostění pokoje. A když mi byl takto vydán na milost a nemilost, s ukrutnou zběsilostí jsem mu vrazil rapír do hrudi a znovu jsem jej tam nořil. V tom se kdosi pokusil otevřít dveře. Rychle jsem k ním přiskočil, abych mu v tom zabránil. A pak jsem se ihned vrátil k umírajícímu soupeři. Ale žádný lidský jazyk nemůže vypovědět ohromení a děs, jež se mě zmocnili při pohledu, který se v tu chvíli naskytl mým očím.
Krátký okamžik, kdy jsem odvrátil zrak, stačil patrně k tomu, aby se v uspořádání hořejší či vzdálenější části pokoje odehrála podstatná změna. Spatřil jsem tam veliké zrcadlo. Tak mi to zprvu v mém zmatku připadalo. Ačkoliv tam předtím vůbec žádné nebylo. A když jsem k němu v neskonalé hrůze zamířil, vykročil mi vstříc malátným potácivým krokem můj vlastní obraz. Má bledá a krví potřísněná podoba. Tak mi to připadalo, říkám, ale nebylo tomu tak. Byl to můj sok, byl to Wilson, kdo tam tenkrát stál přede mnou v agónii smrti. Jeho maska a plášť leželi na zemi, jak je tam odhodil. Nebyla jediná nitka na jeho oděvu, jediný tah v jeho výrazné osobité fyziognomii, který by se naprosto beze zbytku nestotožňovali s mými. Byl to Wilson. Byl to Wilson. Ale už nemluvil šeptem. A zdálo se mi, že promlouvám já sám, když říkal: zvítězil se. Podlehl jsem. Přece si od této chvíle mrtev i ty. Mrtev pro svět. Pro nebe. I pro naději. Existoval jsi ve mně. Ale moje smrt ti v tomto obraze, který je tvým obrazem, zjevuje, jak dokonale si zavraždil sám sebe.